Karlových Varech se 27. března konala renomovaná celonárodní soutěž středních pedagogických škol a gymnázií. 38. ročníku hudebního festivalu se zúčastnili sbory z celé České republiky. Hudební soutěž pořádala Střední odborná škola pedagogická, Gymnázium a Vyšší odborná škola Karlovy Vary. Podle jejího ředitele Bohuslava Peroutky přípravy soutěže takového rozsahu zabraly celý rok. Ta soutěž je opravdu organizačně docela náročná. Kategorie konkrétně v naší situaci jich až 10, kdy jsou tam opravdu sbory jako takové, sbory jenom dívčí, sbory smíšené, jsou tam solové zpěvy, jsou tam instrumentální soubory, vokální instrumentální soubory. Celkem 260 soutěžících soutěžilo na čtyřech různých místech. Na základní umělecké škole a základní škole Šmeralova, Dvořákova, v kongresovém sálu hotelu Termal a v aule střední pedagogické školy. Hudební vystoupení sledovala odborná porota, která ještě v podvečer soutěžního dne rozhodla o výhercích jednotlivých kategorií. Velký úspěch slavil karlovarský dívčí sbor při střední pedagogické škole v čele s Ladou Duspivovou. O zlatou příčku se podělil se sborem Dacios Oder. První dojmy z vítězství jsou bezvadný, nečekali jsme to, ale povedlo se. Holky byly soustředěný, byly připravený, takže jsem ráda, že to vyšlo. A gratuluju jim k tomu a děkuju jim moc krát za to. Z vyhlášení vítězů mám jenom ty nejlepší dojmy, protože samozřejmě náš sbor se umístil ve zlatým pásmu, což je nádherný fakticky. Ne, že neočekávaný, protože my jsme určitě tušili, že náš sbor je výborný, ale každopádně zlaté pásmo je prostě to nejlepší, co může být. Podle ředitele Bohuslava Peroutky se hudební festival vydařil i po organizační stránce a vše proběhlo přesně podle plánu. Vyvrcholením soutěžního dne byl závěrečný koncert vítězů v kongresovém sále hotelu Termal.